z povolania a muž pustinný vojenské službe, myšlenice na dovolené, jako i důstojníci osmanské z povolania na dovolené bez platu, ta vrátia i hned, a to nejrychlejšie svojim útvarom. Poslal jsem právě panu předsedovi vlády dopis, jim se vzdávám svého prezidentského úřadu. Občané! Drazí přátelé, to jim nemělí se dávat jim úkolem, jak rychle a pro prospěšně dotyčná spadou vládní krizi. Oznámil truplivou zprávu, že ministr zahraničních věcí dr. Jan Masaryk není již mezi námi živými, ukončil dobrovolně svůj život. Pane prezidente, byly pro nás velmi a velmi smutné. Viděli jsme, že pomoci není ženům v lidských školách. Vážení posluchači, vítám do svých přímačů, probuďte u té noci své známé, probuďte naše spoluobčany v obecních domech, protože za malý okamžik bude Československý rozhlas Praha vysílat mimořádně důležitou zprávu. Vážení posluchači, vysíláme zvláštní provolání předsednictva ústředního výboru Komunistické strany Československa. Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Aby padly zbytečně. Prosím tedy znovu, přátelé, uklidněte se, rozejděte se. Nemá to v současné chvíli u nás před rozhlasem žádný smysl. Děkuji vám. Vážení přátelé, vysílat už nebudeme asi dlouho, protože před budovou je sovětská pěchota, která již jistě brzy obsadí budovu Československého rozhlasu. Já robím v politickém životě přibližně 40 rokov. Naše veřejnost byla informována, že v neděli večer došlo v Praze k rušivým akcím na Václavském náměstí, na Staroměstském náměstí a v přilehlých ulicích. V tom poloprovoze v letošním roce vyrobíme přibližně 400 tisíc kusů CD desek, zhruba v takových 70 až 80 titulech. My jako druhou možnost vidíme to, čemu se, myslím, velmi trefně řekl, respektive je to termín, který já jsem prvně použil v pátek odpoledne na briefingu po jednání s panem Zemanem. Hledáme něco jako opoziční smlouvu. Reichert se rozjíždí, rovná výjíždí z branky, Reichert střílí, gól! Vedeme 1-0! Hromada na ledové ploše! Ani jeden z pěti kanadských hokejistů nepřekonal při samostatných nájezdech Dominika Haška! Ještě raz a pak běžně kapel. Dobrý den, skutečně hlásíme se znovu počase ze stanice Bubny. My jsme přímo v nádražní budově Praha Bubny a díky spolupráci s památníkem Vícha vás můžeme přivítat na veřejné debatě s pořádnými hosty. A dnešní debata nese název Kampaně a antikampaně osmičkových roků. Vztahuje se tedy událostem novodobých českých dějin, které se často předběhly právě v rocích s osmičkou v datu. Dobrý den, dobrý poslech přeji. Já jsem dnes spisovatel Patrik Úřední. Dobrý den. Potom filmová dokumentaristka Olga Somerová, politolog a historik Jan Krutík, dobrý den. A také bývalý diplomat a novinář Jan Božukovský, dobrý den. Dobrý den, také v těch letech 1918, 38, 48, 68. Je to dokážený vzádný pohled, teď jak slyšíte, možná i z mikrofonu, se opravdu na rádi, nevím, ale je stále těch osmítka.